právě, kdy ty jsi zažila, absolvovala svůj první rituál? Vzpomeneš si na to ještě? Ty jo, no tak jako v dětství. Tím, že babička a prababička, se kterýma jsem vyrůstala v útlém dětství hodně, jakože jsem s nima trávila hodně času, tak rituály ctily, tudíž v podstatě moje první vzpomínky jsou velmi v mlze, protože jsem se byla hodně malinká, nevím, 3, 4. A bylo to pro mě vždycky takové krásné, že vlastně jsem v tom vnímala určitou důležitost, jo, něco takového posvátného. I si pamatuju, že byť nás třeba bylo víc dětí kolem, tak jsme se snažili se chovat dobře, jo, a nerušit, protože vlastně nějaká přirozená úcta tam byla. A potom, jak jsem dospívala, tak tady vlastně už v Čechách jsem se začala potkávat s tím, že by mohly existovat nějaké trošku jiné formy, jako skrz knihy, jo, a skrz nějaké, dejme tomu, workshopy, potom, že by mohla existovat nějaká forma, kde se necháváme inspirovat pradávními rituály, nějakou tradici, třeba domorodými kmeny, ale vlastně, jak to přetlumočit, aby to bylo praktické, užitečné v moderním světě, aby to nebylo něco jako archeologického, archaického. To je samozřejmě nesmírně zajímavé, kuriozní, nicméně vlastně začala jsem zkoumat tu rovinu, jak to přetlumočit pro sebe dnes. A úplně v té jakoby konkrétní formě jsem se s tím potkala v Anglii, až během studií na Oxfordu, tak jsem si během víkendu dávala vždycky nějakou mapu, kde jsem se označila různý historický a třeba i jakoby prehistorický zajímavosti. Ostatně studovala jsem historii, takže mě to zajímalo i z pohledu těch studií, které jsem chtěla navštívit. Kamenné kruhy, jo, různý starodávné kostely, a hrady a podobně. No a narazila jsem na Glastonbury, což je vlastně fyzicky lokalita toho bajného mystického Avalonu. A to místo mě dost uchvátilo. Jakoby jednak ty přírodní jevy, ať už ten tor, nebo ty prameny, červený, bílý pramen, všechny legendy, které se k tomu pojí, červený, bílý drak, mužská, ženská podstata, že jo, vlastně jakoby to místo je hodně hutné, hodně plné různých příběhů a legend, jak z křesťanského, tak z pohanského období, tak vlastně teď jako novodobě z úplně nejrůznějších tradic třeba, které vznikly v posledních desítkách let. No a tam jsem narazila zejména na chrám bohyně, což mě hodně zaujalo tehdy jako mladou ženu, že, jo, že vlastně by mohl být nejenom Bůh, ale i bohyně, že i žena může jaksi stvarňovat božskou podstatu. No a tam jedna z věcí, která tam velmi, jakoby, která se tam vyučovala a provozovala, podporovala, tak byly takzvané novodobé rituály. Takže tam jsem se hodně našla. Mně ta forma byla velmi blízká, protože byla nesmírně nedogmatická, že jednala se o inspiraci, o nějaký formát, nějakou kostru, ale vlastně dávali nám velmi vysokou míru svobody v tom, aby jsme si to hlavně potom upravili podle sebe, podle svýho nějakého vnitřního pocitu, podle toho člověka, pro koho to vykonáváme. Jo? A vlastně tady ten přístup toho, že jde o podstatu, jde o archetyp, jde o kvalitu, jde o záměr, nikoli o to, jestli ty bohyně říkáme Lada, nebo Freja, nebo Afrodita, nebo a teď se o to půjdeme poprat. Tohle mi přijde jako jeden z takových obrovských, jedna z takových obrovských pastí všech duchovních nebo náboženských tradic, kdy se začínal pít na formě, na dogmatu, na jménu, jo? A kdy vlastně se zapomíná, že když se podíváme na různé tradice z celé země koule, tak všude najdeme bohyni matku, všude najdeme bohyni milenku, bohyni stařenu. Takže pojďme se dívat na to, co to spojuje, a to mě zajímá. Mně tohle to přijde ohromně důležité, jako vykašlat se na tu formu a soustředit se na ten obsah, na tu podstatu. Co podle tebe vlastně dělá z rituálu rituál? Já si myslím, že krásný základ, který nám může pomoct, jsou živly, protože jsou univerzální. Jo? Oheň, voda, země, vzduch, něco, co potkáváme všude, něco, co musí být každému aspoň trochu blízké, protože konec konců všechno to máme v těle, všechno to máme kolem sebe, že? A i víme, že v pradávných časech zrovna takhle ty 4 živly sloužily
jako kostra mnoha, ať už systému víry, nechci říkat náboženství, v té době to spíš byly jako nějaké spirituální kulty, dejme tomu, a nebo i vlastně základ rituálu a toho rituálního postupu, takže to ráda používám právě díky jakýsi jako univerzální univerzalitě těch živlů. A nicméně to, co je hodně důležitý, je jakoby ta vlna nebo ta křivka. Což znamená, první, co potřebuje, je záměr. K čemu ten rituál má sloužit? Co má podpořit nebo očistit? Jsou primárně dvě formy. Rituál, který podporuje, jo, kterým vlastně něco chceme požehnat, udělat to větší, silnější, anebo něco, co chceme očistit, stáhnout, odklidit, pustit. Jo, takže to buď jako jedním nebo druhým směrem. Takže jasný záměr. A je dobré, aby s tím záměrem všichni v kruhu souzněli. Že je dobré, aby všechny, kdo v rituálním prostoru jsou, byly nějakým způsobem naladěné. Takže sejdeme se v kruhu, ještě jednou si připomeneme, co je tím záměrem a najdeme způsob, jak tu energii nebo to pole nebo vlastně ty lidi trošičku sjednotit. To se tomu se dělá pomocí zpěvu, tance, pohybu, jo, vlastně těch možno modlitby, meditace. Těch způsobů je mnoho, ale jde o to, aby jsme tak byli trošku všichni na stejné frekvenci, aspoň rámcově. Potom v rámci rituálu je důležité, aby jsme energii zvedli, jo, aby vlastně jakoby ten vrchol proběh v nějaký katarzi, v nějaký větší energii. K tomu zase můžeme používat spoustu způsobů. Samotný rituál, když procházíme podle živlu, tak většinou vyvolává emoce. Emoce taky jsou energie, že jo? A když je hodně emocí a jsou dobře zakotvené v pevné struktuře, že se tak jako jenom nerozlétnou jako nekontrolované exploze, tak to samo o sobě může být nesmírně důležitý. Ale můžeme také používat i jiné způsoby. A zase tady takový ten nejjednodušší je dech, pohyb a zvuk. Když bych to měla úplně stáhnout na ty nejjednodušší nebo na ty komponenty, na ty molekuly. A v praxi jsou to tanci, zpěvy, modlitby, tónování, jo, vlastně, nebo to může být i nějaký rituální pohyb nebo pohyb činnost, jakože třeba každý něco našeptá do poháru nebo každý zapálí svíčku. Jo, vlastně jakoby tady ty všechny ritualizované činnosti nám taky pomáhají budovat a zvedat energii v prostoru. Můžu se zeptat, ano. Co když se snažím, ale nefunguje mi to? Co když nejsem schopná se dostat do toho správného rituálního nastavení? Má cenu ten rituál dělat, anebo si řekl prostě, hele, dneska mi to nějak nejde, odložím to na zítra? Já věřím, že má, protože já nemůžu vědět, jak to působí na ostatní. Já můžu mít nějaký svůj pocit, když si řeknu jako wow, to bylo fakt silný. A nebo přesně můžu odejít s tím, že ježiš, tak to se mi jako určitě úplně nepovedlo. Ale nevím, jaký to bylo třeba pro ty novomanžele, nevím, jaký to bylo pro zbytek rodiny. A taky může existovat důvod, proč oni to potřebovali zažít takhle. Třeba tiší, třeba více civilní. Třeba méně intenzivní, protože třeba by ta větší intenzita je rozhodila, jo, nebo znepokojila, nebo vlastně vykolejila nějakým způsobem. Je dobré fakt důvěřovat tomu vyššímu. Proto ještě, a to jsem ještě nedořekla, takový jako velmi klíčový moment, musím udělat naprosto poctivě to, co já můžu. Prostě být dobře vyspalá, v dobré náladě, ne pohád se s partnerem. Jo, jako sama v sobě vlastně mít určitou čistotu. To je prostě moje zodpovědnost. Pokud jako ceremonialistka mám držet prostor, tak není etické tam jít, když já jsem úplně rozhozená, jo, a vyčerpaná, naštvaná. To je jasný, že? Nicméně zároveň já můžu udělat, co můžu, a potom na začátku je hodně důležité přivolat i tu přítomnost něčeho vyššího. A buď to můžeme dělat jako součást rituálu v kruhu, že jo, pokud třeba, nevím, přivoláváme boha, bohyní, protože s tím všichni souznějte, nebo manžele to chtějí, to je krásný, anebo může se stát, že ten obřad je civilní, že tam vlastně nechtějí nějak úplně explicitně tu spirituální stránku věci vyslovovat, tak potom já si to můžu udělat pro sebe. Že já, než půjdu do toho prostoru, tak já si ještě dám fakt chvíli, abych se uzemnila, ukotvila, napojila na to svoje vyšší. Pro mě je to Bůh z bohyní, pro někoho jiného to může být něco jiného, vesmírná inteligence, Buddha, to jako absolutně Ježíš, třeba Ježíš s Maří Magdalénou, jo, vlastně všechny ty systémy jsou naprosto krásné, ale já vlastně prosím o požehnání a tam je důležitá důvěra v to, že když se to bude vyvíjet pro mě neúplně čekaně, že to může mít svůj důvod a že je to v pořádku. A důvěřovat tomu procesu.
Nikdy jsem nezažila rituál, který by byl totální katastrofou. Mně se to nestalo, dělám to mnoho let. Jo? Může se to stát často třeba i z externího důvodu, že třeba ve chvíli, kdy jsme na veřejném místě a půjde kolem opilá banda mládenců, která prostě má potřebu se do někoho navážet, může to být hodně nepříjemný a hodně těžký udržet prostor, udržet vlastně ten fokus a nějakým způsobem zároveň ten útok jako kdyby odslonit. Nicméně, tam je taky dobrý se zamyslet, proč. Jako, proč se to stalo, že děti, jako, ta pravděpodobnost není vysoká, takže lze potom třeba i v tom hledat nějakou moudrost. Dobrý. Ty jsi zmínila záměr, jako základem rituálu, nebo jeden z těch základů rituálu je záměr. Jak se záměrem pracovat tak, aby to bylo podporující, bezpečné, aby to bylo v souladu se životem, abych si třeba nenastavila nějaký záměr, kterým půjdu prostě proti zdi, kterým budu znásilňovat život, protože prostě já chci to takhle tak. Rozumím. Jakoby ty rituály, kterými děláme, třeba ty sezóní, tak tam ten záměr je slavit změnu ročních období, že odstít cyklus přírody a její plodnost, tak tam nejde úplně nic zkazit, že jo, v tom záměru. A přechodové rituály zpravidla taky jsou v podstatě jenom o tom, že my ctíme proměnu toho daného člověka nebo toho páru, a tudíž nic víc než jakoby úcta, přijetí tou komunitou a jako kdyby změna statusu s tím nejlepším výchozím nastavením, tam v podstatě nejde přidat. Ve chvíli, kdy děláme ty rituály každodenní, tak tam to začíná trošku hraničit s tím, co aspoň já vnímám z tvé otázky, jako kde se dostáváme do pole, kde bychom se mohli začít blížit k nějaký černé mágii v uvozovkách, že? No, takže samozřejmě ve chvíli, kdy máme jako třeba zahájení projektu, jo, nebo ono tam toho taky teda tolik není, jo, prostě že rituály stříhání vlasů a novoluní úplňku. Všude jde dát záměr, který může být kontroverzní, to je pravda. Moje osobní pravidlo, jo, a to jako nikomu nenutím, ale vím, že nejsem sama, kdo se tímhle řídí. Cokoliv, co se týká mě, je moje věc a moje zodpovědnost, a to je v pořádku. Ve chvíli, kdybych měla chtít dělat jakoukoliv práci se záměrem, který se týká dalších lidí primárně, a nemám jejich povolení, nebo oni mě o to nepoprosili, tak tam já osobně, prostě z hlediska etiky, nejenom v rituálu, to může být i fyzický čin, jo, může to být rituální čin, tak já to vnímám jako potenciálně neetické. Dávala bych výjimku u dětí, malých dětí, kterých ještě se nemůžeme zeptat, takže já, když jako máma chci rituál pro svoje dvouleté dítě, aby mu bylo dobře, tak to si myslím, že je v pořádku. Ale zase to je nějaký můj osobní přístup. Takže já do těch 7 let, vlastně to první 7 let vnímám tak, že dítě je hodně propojený s matkou, potažmo s rodiči, tudíž tam je to v pořádku. Ale jinak bychom vždycky měli, pokud je v tom přítomen další člověk, mít jeho svolení. Nebo samozřejmě, když nás o to prosí, tak je to taky v pořádku a my jsme s tím v souladu. Ještě mě napadá, ona je spousta lidí, kteří se rituálu nebo obřadu tak nějak jako, když můžou, tak se tomu vyhnou, raději se toho neúčastní. Je pro ně v pohodě zajít si třeba na procházku a být tam jako s nějakou vědomou pozorností, jako soustředit se na tu přítomnost, ale v okamžiku, kdy už dojde na něco, co vypadá jako nějaká, řekněme, magie, tak berou zpátečku a říkají, hele, jako tohle já dělat nechci. Setkala jsi se s tím, znáš takové lidi, anebo? Hodně záleží. Ono podle mě, i když si někdo nechce účastnit rituálu, tak jsou zvědaví a rádi přijdou třeba na přednášku o tom, odkaď, kde vznikly rituály, které děláme, proč je děláme, jaká je symbolika. Jo, vlastně je v tom spoustu takových jednoduše jako historických, symbolických zajímavostí, což si myslím, že jako většinu lidí oslovuje. A co se týká toho zapojování se, ono vlastně spousta věcí, kterými děláme úplně normálně, aniž bychom zatím viděli ten hlubší smysl.
tak například Vánoce, Velikonoce, že jo, to jsou taky všechny zvyky, které vychází z těch starodávných, často i z těch pohanských přímo rituálů. Pomláska, vejce, velikonoční, to všechno má hluboké symbolické rituální kořeny. A děláme to rádi a v podstatě s tím nemáme problém. Jenom proto, že u toho explicitně vlastně nevidíme, nebo nechcem vidět, nebo nevyslovujeme tu symbolickou podstatu, že jo, dejme tomu toho činu, jo, nebo toho zvyku, nebo toho symbolu. Zároveň já plně respektuji každýho cestu a každý má tu cestu jinou. A jsou lidi, kteří nepotřebují obřad ve svém životě tolik. A jsou lidi, kteří nejen, že ho chtějí a potřebují, ale chtějí ho zažívat nebo je zažívat ve všech různých fázích třeba svých životních proměn ve velmi jako až jako divadelní, jako, jak to říct, dramaturgicky pestré podobě. A to je taky v pořádku. To je, myslím si, že je určitá míra toho, jak moc jsme introvertní, extrovertní, někde hodně excentrické, někdo naopak se potrpí na to, že je velmi konzervativní. A to s tím vším souvisí. Nicméně ve chvíli, kdy třeba se vdáváme, tak rituál je tam vždycky. I když jenom na radnici, jo, to, že stojíme před paní starostkou, která se nás ptá na ty 4-5 otázek, že ze zákonem povinných, tak to už je rituál. Samozřejmě velice jako krátkej a jednoduchý, ale je. Takže otázkou je, jako, co je potom rituál, že jo, a to, že jich máme i v tom úplně nejvíc normálním a civilním životě hodně, je taky pravda. A jestli to chceme rozvinout a dát tomu větší prostor, větší hloubku, víc pojmenovávat ty symbolické roviny, víc tam třeba zapojovat symboliku a živly a nějaké jakoby skoro až magické činy, tak to je samozřejmě na nás. A je taky pravda, že my jak ty rituály děláme, tak třeba bývají hodně, hodně civilní obřady, které jsou fakt jako strohé a bývají jako hodně, až bych řekla, jako umělecké rituály, které jsou velmi pestré a i vizuálně, jak to říct, bohaté. A mě baví oboje, mě baví celý ten spektrum a i ten výcvik se snažím vést tak, aby jsme se zase jsme u té formy, aby jsme se nezasekli na formě, aby nám šlo o tu podstatu. A co se týká těch magických prvků, ono někdy jde vlastně jenom o vědomé jednání, které v okamžiku, kdy má tu sílu, tak jako se z něho stává magie. A někdy to klouže k těm věcem, kterým se říká pověry. Jak ty sama pro sebe vnímáš tu hranici mezi vědomým, prospěšným jednáním, třeba opakováním nějakých tradičních zvyků a tím, co už je prostě pověra a jsi pověrčivá? Já myslím, že ne. Já jich ani tolik neznám, ale zároveň hodně záleží, v jakém kontextu. Například, já hodně ráda cestuji do Bhútánu, kde ten folklor je velmi silný. Takže to, že většina lidí v té zemi věří, můžeme tomu říkat pověry, můžeme tomu říkat prostě zvyky, symbolika, nebo to, že chápou nějakou hlubší rovinu bytí, to je v podstatě úplně jedno. Ale když tomu věří skoro úplně všichni a já do toho kontextu přicházím, tak mně přijde minimálně moudré, úctivé ty pověry ctít, nebo ty zvyklosti ctít. A zase, co je pravda, nebo jako, co je pravda, co je výmysl, když tomu všichni věří, stává se to pravdou? Jo, víš, jak to myslím. Mm-hmm. Takže určitě záleží na kontextu a v kontextech, kdy je to silné, tak já velice ráda se jako kdyby poddám tomu proudu a velmi ráda zkoumám, čemu věří, proč tomu věří, co to znamená, jak to vykládat. A brála bych to vážně ve svém případě, jo, když se mi to stane, že to může něco znamenat, protože to je prostě to pole, ve kterém se v tu chvíli pohybuju. Ale když bych se vrátila ještě k té hraně mezi rituálem a mágií, tak ta další hrana pro mě je vlastně, že je obrovský rozdíl mezi jako kdyby magickým činem. Tohle už jsem dávno nikomu nemusela vysvětlovat, to je zajímavé, že se mě vrátila do takového tématu úplně starého. A modlitbu. Jo? A vlastně to, z čeho vycházím já a ta tradice, kterou vlastně jsem si já učila v Anglii, je v tom, že já můžu mít nějaký záměr, můžu mít nějakou tužbu, vytvořím k tomu rituální kontext, ale to centrální vždycky je, že to potom odevzdávám.
nějaký vyšší vůli. Pro nás je to Bůh a Bohyně, že je tam vlastně, hele, jakoby já bych se strašně ráda přála tohle, ale ty seš moudřejší, větší, já vůbec nemůžu vědět. Vůbec nemůžu ani jako ani teoreticky chápat veškeré souvislosti toho. Nemůžu vidět nejkratší cestu k tomu, po čem moje duše třeba teď jako touží. Takže vlastně odevzdávám ten svůj záměr a tu svou modlitbu v obrovské pokoře. V tom smyslu, že prostě můžu chtít, můžu podporovat, můžu prosit, můžu proto udělat to nejlepší, ale vždycky potom nakonec je tam jakoby ta vůle Boží. A v tom myslím si, že je ten obrovský rozdíl mezi mágií a tou tradicí takzvaně knižkovskou, kterou vlastně z toho Avalonu já jsem sem přinesla. Krásné. A ještě asi poslední věc. Já jsem se chtěla zeptat na ty každodenní věci, nebo vlastně nejenom každodenní věci, k čemu je člověku dobré, když si třeba o Velikonocích vezme vejce a stvoří z něho červenou kraslici, nebo k těm každodenním věcem, proč je dobré oblíkat si sukni přes hlavu? Tyhle ty maličkosti. Já myslím, že nám to může dát určitou pestrost v životě, když začínáme vykonávat ty každodenní rituály všedního dne. To neznamená, že pokaždý, když půjdu do sprchy, tak z toho musím dělat rituál. A to, že jako jednou za čas se dopřeju rituálně koupel se všema svíčkama, plátkama, růží, soli, esenciálníma olejčkama, že je to prostě krásné, že to jsou hezké zážitky, které si můžeme dopřávat. Zároveň, pokud věříme na ten hlubší smysl, tak já třeba věřím, že ve chvíli, kdy projdu takovou koupeli, tak se očistím lépe, než v nějaký sprše rychlý po ránu. Když třeba vaříme, že jo, tak jestli vaříme naštvaný u toho nadáváme, nebo přemýšlíme nad lidma, kterých nemáme rádi, tak já si myslím, že se to prostě odrazí na tom, jaký bude ten výsledek. A nebo když u toho naopak myslíme na zdraví své rodiny, jako kdyby čarujeme, to jsou přesně ty rituály všedního dne, jo, a dáváme tam prostě prosbu za zdraví, za harmonii doma, tak já jsem přesvědčena, že to jídlo bude jiné. Bude jinak zdravé pro moji rodinu a bude jinak chutnat. Možná je to pověra, ale jakoby je to vlastně, je to jako kdyby ten, jak to říct, můj svět, ve kterým já ráda žiju. Je to taková trošku pohádkovost svým způsobem, kterou si můžeme vědomně, cíleně do života přenášet. A ve finále, víš, já totiž věřím, že to úplně nejvíc, co my tady máme, je čas a pozornost. A to, kam my dáváme, nebo čemu dáváme svůj čas a kam dáváme svou pozornost, tak to potom, to se stává naším životem. A rituál je vlastně o tom, že já na tu danou činnost se soustředím. Že já to nedělám jen tak, v rychlosti, jo, do toho telefonuju, prostě jednu ruku vařím, třetí se snažím holit, jako vlastně takový ten jako hyperspěch moderního světa. A že rituál je něco, co mi pomáhá stáhnout svoji pozornost k jednomu konkrétnímu činu, na který se soustředím, který já potom věřím, že teda udělám mnohem lépe, víc si ho prožiju, čímž se ho víc můžu užít. To je takový něco, jako jaký je rozdíl mezi rychlovkou v autě, zatímco prostě jednou zvoní mobil. A tím, že fakt jsme v plné pozornosti, lásce a intimitě, přemýšlíme jenom o sobě, do toho vlastně jsme v intimním emočním kontaktu a v takovém kontextu se pomilujeme. Jo, ono to na povrchu může vypadat, no měli sex. Ale ten rozdíl v tom prožitku, pro mě aspoň, je ohromný. To neznamená, že občas ta rychlovka v autě nemůže být fajn, může, ale to je vlastně, jak to říct, to je styl, kterým náš svět dnes funguje. A je to jako všude přítomný. Rychlý, instantní, povrchní a jedeme dál. A vlastně pro mě ty rituály všedního dne nám pomáhají vytvářet ten opak. Ten opak, který je trošku delší, trošku hlubší a kde jsme přítomní. A myslím si, že naše přítomnost může dělat zázraky. Obzvlášť třeba ve vztazích. Takže i spousta rituálů jsou o vztazích. Že jo? Oni jsou o tom, jak, vlastně, jak se vztahujeme jeden k druhému, ke svým dětem, ke svým předkům, že jo? Ke starším členům rodiny. A že tady ta vědomá pozornost může opravdu hodně, hodně prospívat tomu, aby ty vztahy i v té komunitě třeba, které je přítomná na těch sezónních rituálech, aby byly pevnější, kvalitnější a takový víc opravdický. Výborný, děkuji moc. Super, tak jo.